Zase příští rok, aby jsme se takhle sešli. Ano. Tak Andílek vám něco nadělí? No, tak děkuju. Krásný Andílek. Tak, mějte se tady hezky, celý ten rok. Tak s Pánem Bohem. Pánem Bohem, ať tam se setkáme. Aby nám Pán dal. Taky nebude pasovat. To někdo něco slávil, to je Tak krásný. to tady nebude. Tak co paní Chalousková, ta nás vítá na posteli. Co se dá dělat? Já nerada, už se tak poslouchám. Neslouží vás nohy? Dneska znamená dělat záda. Záda. Tak to musíte trošičku překonat. No, tak to. Oni vám to sestřičky namažou, ty záda, bude to lepší. Budete chodit jak ciperka. Tak vám mějte hezky.